Tak jo, jo, spěchám, je to pravda. Kámo, co? What the fuck? Takže jmenuji se Jmenuji to si Žiža a vítejte u dalšího dílu ze série Minecraft Heroes Days! Yeah! Dneska jsme u klikátýho šestýho dílu, Dejzra? Už je, no, no už je šestýho dílu, ty! To já, kotíka! Kámo! To letí jak vrtulá, kurva. Hej, a schválně, jestli uhodnete, kde jsme. No, já vás poslouchám. Pokud se nevíte, neviděli jste minulý díl, tak to nevíte, no ale prostě... Pokud jste neviděli minulý díl, popisu videa hned tam jdi a pak se vrátí k tomuhle dílu. Pojď, čekáme. No, no, každopádně jsme v Twilightu, ano, uhodli jste správně, jestli ne, tak jste idioti. Ježiš, ne, to bylo strašný. Každopádně jsme v Twilightu, už jsme tady prošli půlku, no, část Twilightu, ale je tady toho ještě hodně. Au, kámo, tady, nějaký duch. By the way, guys. Kámo, ten, au. Zabij tady toho mrtku. Zabo! By the way, guys, koukejte na všechny ty díly, jestli vás zajímá celkově ta série, tak my převážně skoro ty díly máme stejný, akorát prostě v každém se něco odehrává. Jakoby, že stejný, že ten edit není odlišný, tak určitě koukejte na každý, ať vám nic neuteče, okej? Přesně tak, furt ty náplně dílu jsou důležitý, abyste věděli, jak jsme se posunuli. Třeba, kdybyste koukali na minulý díl, tak víte, co jsme udělali minulém díle, co jsme vám ukázali minulém díle. Je tam hodně změn, takže se tam teďka hned můžete podívat, pokud jste to neviděli. Každopádně, dnešní nápad, ježišmarja, nemůžu zase jít z kukuřici, dej to příšerný. Je tady mod, který máme tady přidaný mod, jo, jen tak mimochodem. A jeden mod je takovej, že když jíme, tak nemůžeme jíst stejné jídlo, protože ta postava se nechce jíst to stejné jídlo. Teď jste viděli ten slow motion tý kukuřice. Každopádně to je jedno. Dneska potřebujeme projít další část Twilightu, jsem si dal, co tady je novýho. Další. Tímhle směrem bych šel, tady jak to klendu, koukej. Kterým? Jo, ty se tamhle, jo. OK. Máme ty slime boty, kámo, ty jsou úplně skvělý, ty miluju. Miluju ty boty. Strašně. Wow. Tady jsme nebyli. Počkej, nespěchy, tak. Nespěchám, musíme skudu. Nechat krajinku načíst, tady máme veveričky. Kde, ukaž mi veverku. No tady ne. To je pták, ne? Ne, tady běhá. Prostě kde? Tady! Oni utekli. Mě se ti vždycky leknou, koukej. Ne! Čau, ne, pojď se. Zabil se vever. Ne. Žešuchil. Já jsem strašný, kámo. Hele, jdeme tamhle za ten kopec, jo? Pojď, kde seš? Počkej, teď to vypadá čudně, vydrž. To je super! Kámo, pojď, jdeme sem nahoru a kámo, jsem zvědavej. Hele, tady prší, nevím proč. Kyselý deště, jdeme odsud pryč. Au! Tak a tady trpajzlíka, tady máme kopec. Dej se pomoc. Zap ho. Prosím. Dobrý, máme kytí. Děkuji. Co tam píšou? Co ti dali? Dělali nějakou knížku, ne? No vole, chceš to číst? No spíš ne, to bude nuda. Vidíte, jak to jí pomalu tu kukuřici? No to nesní, protože prostě idiot. Ale, když si dám pórek, nebo co to je? Já bych chtěl. Tak to ne. Taky nesní, WTF? Hej, kde jsi? Počkej, nezdrhejme, já jdu za tebou už. Já mám pocit, že... Líbí se vám moje fashioný brýle, když tak napište do komentářů, jsou úplně kule, miluju kam. Hej, tady to, co je před náma, je hydra, anebo to je další permoníkův kopec. Ukaž to. Tady jak na tom stojím, pojď. Kámo, ale možná to bude hydra. Nebo... A hydra je co? To je slyšel nějaký skřítky, zase. To je nejsilnější boss v této hře. Počkej. Aha, no to si nemyslím si, že jsme na to nějak teďka ready. No, kdybychom jí zabili s těma věcmi, jak se pání, jo. Je to permoníkův kopec zase. Tak tam nechci jít, no, hej. No tam už jsme byli, tam... Tam už jsme byli, to je... Ale důra. Mohli bychom jeden ten kopec, co tam máme na začátku, někdy prohledat, až budeme teda mít nějakou lepší výbavu. No jasně, no. Teďka prostě je, guys, pro nás důležitý to projít prostě celkově tady stromy. A poznat to trochu, popřípadně nějaký biomy, dungeony, cokoliv nej, protože tady těch dungeonů je fakt hodně a ono je tady hodně i toho v podzemí a takhle. Jdeš za mnou? Jo, jdu. Já to tady takhle čekuju, protože to je úplně skvělý. Jo, hej. Našli jsme jeden, tady je boss nahoře. Myslíš tohle? Jo, to je... Oh my God. Kámo, to je dungeon, pokud vím, tak to je... Proč jsi odpil? Mě to spadlo. No, jsme zase na to spěchali, čuráci, ty jsi šel za mnou. Co to bylo? Nějaký maso. Uká! To jsou ledviny nebo co, počkej. Co? Hej, a proč to zní jak kráva? Co to je? Ukaž to. Já jsem tady. To je inkous normálně. Tady. To je kukuřic. Tady to. Nevím, ale dám si to. Hej, to dá docela dost, kámo. Kolik?
Mě to dalo asi přes 2 srdíčka, to je docela dobré. No tak to se ještě dá, bude dávat vypalovat. Kámo, ale tohle, jakože guys, halo? Hele, tady určitě, tady bych si nastal point, vy to, protože... Co to je? Kámo! A to je všude? Já nevím, co to je? Tohle, to je asi nějaký deště asi. What the f... A to jde z tohohle, ne? Ne, nejde, nejde. Nebo no, to jde hele, okolo mě jenom? To je v tom dungeonu nějaký déšť nebo něco. What? No hele, guys, koukejte. Tady, já si tady nasasím tady taky point. Bčko. Dungeon, a tady napiš tady dungeon. Ty pičo, tak teď jsem se třeba úplně brutálně lekl. Au, idiot malej, tohle mi nedělej. Fakt to jde z toho, koukej. A jo. To nejde zničit, jako obrana. Fuj, jdem kámo, pryč, ej, já tam nechci jít. Nebo jdem tam, jenom tady ho najdem. Mrve, předu, ne? Nebo byl tam? Počkej, a jde to v podzemí snad dostat? Jo, jde to. Že přes podzemí, já jsem tam měl nějaký spawner, jako nevím, jestli je to moc okej. Okay. Jo, to jde. Jako nepůjdem asi dál, já nevím. Jo, to zadělám, tak to čau. Nebo počkej, ono to... Aha, tady se nepo... tady se stejně nedostanem. Au, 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 aaa! Co to bylo? Tak kamu, jdem pryč, já tady nebo, ne. Nebo vrškem, ale tady v tady tom dungeonu, guys, no ono někudy se půjdem, koukneme se pak na to. Na to. Tady ten dungeon jsem si zakli, za to, a tady to by měl pravděpodobně, buď být... Ty vole, ty hajzle malej. Oni jsou strašní tyhle ti. Guys, buď tady to by měl být dungeon, kdy tam bude takovej ten velký, takový ten skeleton, vole, duch, nebo co to je, který má okolo sebe 4 štíty. Takže první boss, anebo to bude ten, jak tam bude ten bobrovitánský mega velký ghast, který je takový zmutovaný, krvavý. Takže buď to bude jeden nebo ten druhý. No, hele. No, tak já si myslím, že tohle bude tady jako... Mají tady další jiný monstra, hele, takže jsem zvědavý, tak jo? Já si teda jako myslím, že tohle bude hodně ještě takže zajímavý. Takže já jsem si to tady sakl, jako počkej, já si to dám tu kukuřicu. A jdem dál, jsem zvědavý teda, co tam bude dál ještě. Počkej, já musím něco prostě sníst, protože ten můj koko zas má hlad, tyhle. No oni strašně chtějí, super, neskutečně moc. Kámo, jako ty koky, to je skvělý. Je tamhle zase ten lapis, ten tam, toto? Jo. To divné. Nevím, kámo, to... yes, debílku. Asi mu to nechutná, no. No počkej. No aha, polivka tady přidává jenom jedno, tak to ryb teda. Ne, fakt jako s tím jídlem jsou strašný problémy, to jako právě brutálně štve. Pojď sem, pojďme tamhle, také. Tamhle... Tam něco ještě bylo, nebo to se mi zdálo, jsi to viděl jako věž? Viděli jste to ti vyváci? Já tam je další slime biome, to vidím to. Jdi za mnou? Jo, jdu. Dobrá, takové jako by tak jako nepravidelně, co to všechno, celkově všechno načítá. Tamhle zase ta táž, jo. Co? Víš to? To s těma kamenama, jak jsme viděli u tebe ještě. Jasný, no ono vždycky všechno nějak jako sobě souvisí, víš? Jakože ty kameny vidíme taky. Kámo, kukej na to, kde seš? Tady nějaká trhlina. Já nevidím. Ne, tak se na minimapě, debílku. Neviděl jsi na minimapě. Hej, co to je? Kámo, tady nějaký hnusný zvuk strašně. A, oh, ne, to nepozum. Aha, zase tenhle ten idiot malej, kde no. Seš? Jo, tady. Tady jsem, tady. Ahoj. To zase ten malej idiot, že jo. Ahoj. Fuj. Kdyby se našli hydru, tak by to bylo nejlepší. No tak k čemu to je? Tak a ty dungeony máme, prostě ty pointy na nich. To by byla tak nejlepší mít na těch dungeonech. Pointy prostě, po co projít. Kamo, tady to je nějaký úplně ten strom. Nějak... Tady tenhle ten velký, myslíš? Aha. My jsme v nějakých bažinách, no co to je? I don't know. Hej, i tohle to tady je zase ta? Vidíš to? No co to znamená, vole? Právě nevím. Guys, napište, co to znamená, něco znamená. Ale to je právě, hej, vidíš, co to dělá? To je, vidíš jako... ty partikly? Ale to je z tohohle. Fakt? To je z té hlíně. Lol, what the fuck? Au! Ty svíňa malá, vole, proč? Ty kouky, tak teď se sehle jak... Hej, ty... To je... Kámo, ono nám to dává ten hlad, ať máme. Pryč, rychle. Hej. Kámo, jo! Kámo, co tady je? Kde? Já dostanu hlad! Kde jsi? Co to je? WTF? A to je zase nějaká ta... Kámo, teď to bude zase nějaký dungeon, mně přijde. Teď to zase bude nějaký dungeon, protože tady obří lechní, nejde, jestli tady na mě vyběhne nějaký krokodýl nebo co, tak hej, ty kámo, jsi... Hej, dolů nejdem, ale dej nejdu, si tady, nejdu. Dáme si tady další point, tady si dávám další point, čau. What? Ale hej, tak. Jako ten hlad, to není dobrý, to není vůbec dobrý. Dělej, o teď tu jdeme pryč, to se tady se mě nelíbí. Pojďme. Ty vole, ten hlad. Kámo. Ať to už skončí, jo, už, asi.
Ne, furt. Tady, pojď sem. Pojď ještě. Počkej, tady to rodně. Ještě kus, musíme mimo tady. Tyve, a já to nemůžu sníst, ten idiot nechce jíst, ty vole, hlavně, že nemá srdíčka. Teda... A, jsme tu. Tady to je? Pojď sem, kam jdeš, Vito? To je tamhle, aha. Je to dělá celé tohleto, to já myslím, že to dělá jenom to. Okay. Jsi tam, že to dělá ten biom, tady ten daný. Au. Co to je? Něco hitu, ale nevím, co to bylo. Nedošel ti náhodou hlad? Jo, došel. Co jsi na pizza? Já nemám, on nic nechce jíst, hej. Ty jsi vybíravej mrt... To je úplně... Hej, ale... Sežer si ledvinu, ty vole. On ani nechce žrat tu ledvinu, chápeš to? Jak, ani já nejsem takhle rozmazlaný. A to už je jako co říct. No počkej, ty melouny tady mám tak, kámo. Já jsem jako hodně vybíravý. Chápeš to? On nechce ani... Ty... To není možný. To je horší jak já tohle v reálitě. Ne, asi. Taky říkám to, že to horší jak já. Kámo, ty tady jako já věřím, že těch mrkví už je přežraný, jo, ale tak... Jdeš za mnou? No, jdu, ale jenom jako že fakt jdu, protože já se k tobě nedostanu. Zkusím zabít ještě nějaký ty slepice, aby se to nelagovalo, protože mě neodbíhej mi pryč. Jste mi zdrhli. Tady jsou ledviňátka, vole. Počkej, já si s ním ještě nějaký kuře, ať mám aspoň něco navíc. To ty debílku nechceš jíst, tak ty vole, tak já už fakt nevím. No a máš štěstí, aspoň tohle. Tady ledviny, tady... No a ten můj už to nechce jaký jíst, že? Když zabiju tu tupou ovci, tak si myslím, že toto, že by to bylo dobré. Jo. Jo, ten... Tohle to sní. Ale dává to tak brutálně málo, prakticky z toho nic není, že jo? Počkej na mě. Čekám. Klidu, já se tady jim jenom občí maso. Ale jdem dál tady. Zase ten slime biom. Jo, zas. Nebyli jsme tady už? Ne, nebyli, to vidíš podle toho, jak se ti to načítá. Pravda. Wow. Vidíš, že tady ty slime biomy budou jiný, jak to? Jak? V normálním světě? Ona mě budou stejný, že to nebude jako zase toto. Asi máš pravdu. Au! Zas jídlo, viď? Ne, pražidlo ne. Aha. Je tady slimeové. Ježiši Krista. Jdeme radši pryč, jdeme. Kámo, ty slimeové, který padají. To je nepříjemný docela. Kámo, počkej, tak tady to vytěžím. Čau. Co to je? No nevím, ale nějaký plody tam jsou na tom, takže to chci. To je jídlo. Tak. What the fuck? Rýb, nic z toho nevypadlo. Ježiš. A já jsem těžil nějaký plod, a ty jsi mi to vzal? Jo, what the fuck. Ale beruška. Zase nebude beruška, že? Jam, je. Já si tím můžu svítit asi, že? Čím? Jo, si budu svítit tuhletou divnou věcí. He, to je hrozen, ne? Nebo co to je? Já nevím, to je blbost. Ale lidi, hrozen neroste na stromech, jsem jedu. Pojď. O, nic mi z toho nevypadne. To jako co? Jako co zkoušíš? Já to chci. A co chci, taky dostanu. Nepakří. O, ono mi to nechce dát. Tak ono nevypadá z toho nic. Tak to je blbost, no. Tak jako... To je dobrá kamufláž. To je hodně na hovno. Ámo, tady díra v tom stromě, WTF? Ale zatím tady jako není zas takto, jenom jsme objevili dva... Protože ty. Myslím si, že máme štěstí a nespomněli jsme se na debilním místě, ale fakt zatím to jako... No ty dva daň, kámo, to se posereš těch daňů potom, až do nich vlezel. To jsem na to zvědavý, no. Ale s tímhle tím bych tam nevlezel ani za nic, to. Už jen kvůli tomu, jak vím, kolikrát jsem umřel. Je veverička. Ooo. Hej, jak tady hrajou, ne? Kámo, tak tohle beru. Co? Teď dělají tady ty brouci, koukej, dej ten zvuk a to já chci. Čemu? To je dobrý, můžeš trolit lidi potom, třeba tebe, když si s tebou budu chtít dělat prdel. Nebo lidi na serveru, až přijdu. Lol. Ne, to, to udělal tehda nějakou dobou. To fajn tady jde sebrat. Takhle vytrolil ten gamer někoho. Jde ti to sebrat? Jo, mám to. Mně to nejde sebrat, kde seš? Co tady, ale mě to trošku trvalo, než to sebrat. Protože ten server to načítá, že jo, všechno. Jsem, pojď ke mně, by to. Běžím. Co tam je? No, jo, jsou zase ty. To chci sebrat, víš? Dobrý, už se sebralo. Musíme si chvilku dát pauzu. Kamo, Razer, vidíš, co to tady je? Co? Aha, jo, tady někde... Tam je nějaký dungeon nebo něco, tam někdo umírá, viděl jsi to? No, tak tam se jdeme podívat, počkej, tak to, jenom na to mrknem. Jenom očkem se taky... Jenom říkám, jde jak minule. Počkej. Očkem cuka se tam... Cuka blije! Ty jsi idiot, já jsem ti říkal očkem, Dejzre. Drž se trošku nápadu. Jo, to je jenom jeskyně, já tady nic není. A skeleton. Ty jeden, špinavec. To je taky debilní, vole, tohleto. Hele, ta jeskyně je docela taková jiná. Nazdar. Kámo, to je fakt nějaká jiná jeskyně, takový úplně. Ne, nespěchej. Ne, já nikam nejdu, já jsem jenom takhle tady. Jo, spěcháš. Ne, nikam nespěchám. Zase my se musíme furt držet úplně. Hej, tak jo, spěchám, je to pravda. Kámo, co?
What the fuck? Neumři, neumři, na mě neumři. Vypadněte! Au, au, au! Moje věci, moje věci. Kámo, co to je? Ne. Chápeš to? Tak Walking Dead tohle. Jak na tebe naběhli, viděl jsi to? Jo. Running from the 90s song by se na teď hodil. Okay. Oh, dobře! Tohle to jeskyně není pro nás. My bysme se měli od těch věcí držet dál. Ale hej, neukončíme to už pomalinku tady. Já bych to tady ukončil, kámo, a příště bysme se mohli podívat už zase jako k nám domů a něco tam proskoumat. K nám domů. Guys, my, hele, koukejte, můžu něco by to říct si na závěr? Řekni to, povedz to. Hele, my, aby jsme mohli pořádně procházet ten Twilight, my potřebujeme prostě nějaké základní věci, aspoň něco prostě z těch různých modů, nějaký armory a takovýhle, popřípadně diamantový věci a takovýhle hovna. Takže myslím si, že na nějakých pár dílů bychom Twilight tady mohli odložit. My se zatím, my možná po cestě tady nazbíráme pár rud, pár něčeho a vydáme se domů a za kamerou, jak tam máme ten náš house, bychom mohli dotížit tu. A nebo na streamu bych přidal. A nebo na streamu. No, jedno z toho, každopádně streamy jsou u Razerovýho kanálu, takže jestli tam nemáte odběr, tak ho tam hned švihněte. A pro další. Batoh. Ty máš batoh? U těho jsi vzal zombík, hezky. Máš ho? Jo, mám ho, já si dělám prdel. Každopádně guys, hele, ne, tak jsem hodil svůj, já jsem idiot. Za tvoje kostlivac. Ty jsi ženej skill, no jo. Co se už tebe naučilo? Každopádně, my se s váma loučíme tohle videa. Pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, koment, video, subscribe kanál, podívejte se do popisu videa, kdy máte seznam videí, nebo tady můžete kliknout, aby se to měli pohodlnější, můžete se podívat na všechny díly z Minecraft Hero, který jsme zatím natočili. Takže uvidíme se zase v pondělí a úterý, jako vždycky u Dejzrojího kanálu a na mém kanále. Já se vás tady budu těšit do našeho videa, mějte se a ahoj! Čau.